Tak s Českým a s Daným surfujeme v Bejžru. Grandmaster už chytil vlnu. Už se blíží. Profrčel. Snad se nevymele. Jo, to už ubrzdí. A co náš Dany? Dany, pojď! Dany zdá se už taky chytil vlnu. Je to soustředěná jízda. Je vidět, že to má všechno pod kontrolou. Za chvíli nás bude mít, je to tady, ale ani nezamával do kamery. No jo, soustředění je důležitější. Ale frčí to tady dobře.